Severino. Přišel jsi pro ty soumory? Ne. Aha. V neděli by se sice nemělo kšeftovat, ale kolik bys si za ně asi chtěl? Neprodám je. Přišel jsem, protože se tady chci něco dozvědět. Rád bych například věděl, co viděl můj otec těsně předtím, než zemřel. Nebo kde mizí všechen ten dobytek, který se tu krade všude kolem. Opravdu v horách? Přisedni k nám, synu Indiana Raymonda, no? Sedni si k nám, vysvětlíme ti to. Zdá se, že nějak pomalu chápeš. Hledáš záminku k hádce, synu Indiana Raymonda. Však jsem si všiml už posledně, že nemáš vychování. Nehárejte se, chlapi, to nemůžu ve své krčmě vůbec potřebovat. Zodpovím ti tvoje otázky, a to tak, že příště se už nebudeš tak blbě ptát. Nech toho, proč si s ním pokaždé začínáš? Syn zloděje dobytka nepotřebuje přece chůvu. Dej ho vynést a řekni mu, že se mi jeho odpovědi vůbec nelíbí.